No, ano, výborně. A já teda ještě jednou moc děkuju, že takhle teda ve velmi nouzovém a ojedinělém režimu vás tady musím dneska přivítat za karbonek. A ještě jednou teda děkujeme, že jste si na nás našli čas. Mám radost, že je nás a je vás tady tolik. A my jsme tady dneska s Markem pytlíkem od toho, abychom se společně pobavili o regenerativním zemědělství a jeho vlivu na erozi, takže to bude dnešní téma webináře. Já za malou chviličku předám slovo Markovi, jenom teda ještě jednou upozorním, že tento webinář je nahráván, je to proto, abychom potom těm, kteří se k nám dneska nezvládli připojit, ať už jim vypadl proud jako mě, nebo z jakýchkoliv jiných důvodů to prostě nezvládli, tak aby měli možnost shlédnout záznam, který my pokaždé zveřejňujeme u nás na YouTube kanále Karbonek, takže doporučuji, pokud jste třeba přišli v některé předchozí webináře, podívat se určitě i na náš YouTube. A ještě jednou teda doufám, že jsem dobře slyšet a ještě teda, než předám slovo Markovi, tak mi přísluší ještě jedna moc milá povinnost a to je pozvat vás na konferenci, kterou pořádáme jako Karbonek a ta už se odhraje vlastně za pár dní, za 14 dní. Odhraje se 2. března, abych to řekla správně, 2.3. v Praze, ale i online, takže pro koho je třeba Praha trochu z ruky, určitě to neznamená, že se nemůžete zúčastnit, protože budeme celý program té celodenní konference i streamovat. A tématem je regenerativní zemědělství, takže opět, pokud vám je to dnešní téma blízké, tak tam určitě částečně zazní, ale budeme se tam věnovat i třeba regenerativní pastvě a dalším věcem. Takže máme tam spoustu zajímavých hostů, nebude to jenom o nás, není to jenom náš program, ale pozvali jsme spoustu expertů a hlavně praktiků z řad zemědělců, kteří už tím mají nějakou zkušenost, takže opravdu věřím, že ten program, co pro vás chystáme, bude velmi podnětný a intenzivní, protože, jak jsem řekla, bude to na celý den. Máme webové stránky, případně i u nás na webu Karbonek určitě zjistíte informace o konferenci, ale webové stránky konference jsou www.konference.com. Živá krajina, bez diakritiky, takže zivakrajina.cz. Já vám to dám ještě tady i do chatu, abyste ten link určitě nestratili a mohli se podívat. Máme na něm zveřejněn právě program, předběžný program konference a veškeré detaily, včetně vstupenek a tak dále. Takže určitě vás moc srdečně zveme. Velmi rádi vás uvidíme konečně i naživo, nejen takhle online, ale samozřejmě ta možnost připojit se online tady je také, takže zvažte, jestli se k nám připojíte nebo ne a my budeme každopádně moc rádi. Ještě jednou děkujeme, že vás tady máme v takovém hojném počtu a v tuhle tu chvíli už předávám slovo Markovi Pytlíkovi, který se tady u nás v Karbonegu regenerativnímu zemědělství věnuje už nějakou dobu a věřím tedy, že je to člověk jeden z nejpovolanějších v našem týmu, který vám o tématu eroze a regenerativní zemědělství dneska poví. V závěru programu bude možnost i klást otázky, takže buď to už je můžete třeba v průběhu, abyste je nezapomněli psát tady do chatu, anebo si je prosím na závěr a my na ně samozřejmě zodpovíme ve zbylém čase. V 11 hodin budeme končit, takže tak, Marku, předávám slovo a ještě jednou děkuju. Tak dobrý den, vás tady taky vítám a rovnou teda nazdílím obrazovku. Doufám, že to teda vidíte teda prezentaci. Ano. Jo, tak já už teda začnu. Jak všichni víme, tak eroze je obrovský problém světového i našeho zemědělství a vlastně tempo, jakým se půda degraduje, tak přiměl tomu, že přední světoví vědci a odborníci sepsali zprávu nebo prohlášení, že předpokládají, že nás bývá nějakých 60 až 90 sklizní předtím, než teda budeme opakovat scénář mnohých civilizací, který vlastně jejich nakládání s půdou vedlo k jejich úpadku, případně až konci. A tak je teda nejvyšší čas, abychom teda s půdou nebo s tím, jak s ní nakládáme, také něco dělali. Erozi teda dělíme na
na tu přirozenou, kterou vlastně našim během svého života nejsme schopni nějak pozorovat, a tu, kterou vytváříme my, kterou teda je schopný pozorovat víceméně každý člověk, i ten, který o půdě neví vůbec nic. A měli bychom se teda snažit, aby to naše nakládání s půdou a činnosti, které děláme, byly, nebo ty projevy té eroze byly co nejblíže právě té přirozené geologické erozi. Ta forma degradace půdy nám má mnoho podob. Jo, u nás teda převažuje vodní eroze, potom zastavování území, případně utužování půdy a v menší míře i větrná eroze, která se teda trošku rozšiřuje, a potom další eroze, které jsou hůře nějak kvantifikovatelné, případně nejsou tak častý. No. Vlastně ten degradační cyklus půdy se dá shrnout do takového, do toho řetězce, který teda jeden dílek vlastně vede k dalšímu a pomáhá tomu, aby vlastně prohlubuje projev celkový degradace. Měli bychom se soustředit právě na to, co můžeme ovlivnit, co jsou hlavně tady ty zelený okýnka a to modrý, s kterým můžeme pracovat pro to, abychom ovlivnili celý ten řetězec. A že vodní eroze je velký problém teda našeho zemědělství, dokládá i to, že podle údajů WUMOPu a ministerstva zemědělství, tak přes 50% půd je erozí ohroženo, teda vodní, a kolem 15% i tou větrnou. Jak už z názvu ta vyplývá, tak příčiny vodní eroze samozřejmě je déšť, který teda v nevhodný intenzitě, době a místě vytváří něco, co se odborně nazývá erozní událost. A vlastně ty proměnné jsou jak ty srážky, tak potom i samotný pozemek, jeho svažitost, případně délka spádnice a vegetační pokryv, který na tom poli je a nebo není. A to vlastně vede k tomu, že pokud tam pokryv není nebo je minimální, tak se může kinetická energie a destruktivní vliv dešťových kapek plno projevit právě na při dopadu na půdu, a dochází k tomu, že se rozplaví půdní agregáty, to jsou ty malé částečky, které jsou nějak drženy pohromadě, a ty se rozplaví právě na jednotlivé půdní částice, prach, jíl a písek, a ten je potom unášený dál po proudu a končí buď na nižších polohách toho pozemku nebo na nějakých jiných pozemcích, případně ve vodních tocích. Dešťová kapka sama o sobě teda pro nás nemá nějakou destruktivní sílu, ale když působí na těm jednotlivých částečkách, se můžeme je hezky vidět právě na tom snímku vpravo nahoře, že ta její síla je velká. A dochází k tomu, že, jak jsem řekl, ty částice jsou rozplavovány a postupně potom jsou unášeny proudem, který jim potom vytváří různě silný rýšky, rýhy, až postupně výmoly a stržev v extrémních případech. To, že není na půdě nějaký kryt, ovlivňuje i to, jak je půda potom zaplavovaná dovnitř. To můžeme vidět na té infiltraci, obrázek vpravo dole, kdy dešťové strážky zasakují do půdy, ale pokud tam ty agregáty nejsou stabilní, by vlastně přerušená spolupráce mezi kořeny a půdním mikroorganismy, tak oni nemají to, čím jsou živeny, a začnou pojídat ty nejkřehčí složky organické složky půdy, co jsou nějaký biologický tmely, který právě ty částečky drží pohromadě, a ty jsou právě potom proudem unášeny níž a někam na úroveň zutnělého podorničí, a tam pomocí biochemických reakcí ještě dochází k jejich zatmelení. Jo, že se vlastně společně s nitrátama a CO2 se tvoří kyselina uhličitá, a ta reaguje ještě s vápenatýma a hořešnatýma jontema a dochází k sedimentaci a tvorbě sekundárních uhličitanů, který ještě více zatmelují to podorničí a vytváří nějaký dešťový pasti, který si ukážeme později. A to se dělá vevnitř v půdě, a na povrchu půdy dochází k tomu, jak jsou ty částečky rozplaveny, tak potom na nižších polohách dochází k jejich sedimentaci. Samozřejmě tam sedimentují podle své hmotnosti. První sedimentují pískové částice, potom prachový a navrch jílový. A
tady vpravo na dole je to taky hezky vidět, jak se vytvoří půdní škralup nebo půdní krusta, můžeme to nazvat. A to si ukážeme na snímku dále. Jo, ten půdní škralup je znázorněn tady vlevo nahoře. Jo. Jak jsem řekl, ty vrstvy těch částiček jsou, jak jsem popsal, a tady už je to ta rozpraskaný, to zase vzniká tím, když už ty jílové částice, které jsou navrch, tak mění svůj objem, jak schnou a vlastně vytvoří tady to zmiskovatění těch dlaždic a to rozpraskání. Jo, má to jednu pozitivní vlastnost, že jako je omezen teda výpar z povrchu půdy a nebo vlastně z těch hlubších půdních horizontů, ale převádají spíš negativní vlastnosti, že jakmile přijde další srážka, tak se to znovu, ty dlaždice se spojí, zatáhne se to a vlastně je omezené vsakování vody do půdy. Jo, dá se s tím bojovat třeba mechanicky, že se to dá rozrušovat, ale lepší, aby to vůbec nenastalo. Teda no. Tady vlevo dole můžeme vidět zase tu dešťovou past, kdy buď zhutnělé podhorničí, jak už pojezdy těžké techniky, nebo právě tím, jak jsem popsal, těma biochemickýma reakcema, vede k tomu, že tady na těch rovinatých pozemcích sice voda stojí a je tam, ale zase omezuje nebo nějak poškruzuje rostliny, které jsou v nějakém stresu a nemají ideální podmínky. No. Vpravo nahoře je teda ukázka nějaký výmulový eroze, která už je značně pokročilá. Teda přejdeme dál, tak u nás v naší republice máme jisté predispozice teda pro vodní erozi a je to dáno teda, důvody jsou historický, kdy naše krajina, jak víme, není tak členitá a pravděpodobně asi delší dobu ani nebude, bohužel. A další vlastně příčina je to, že jejich infiltrační schopnost není nějak veliká, bohužel. A to dokládá i to, že za erozně nebezpečné srážky se považuje už úhrn, který překračuje 12 mm, nebo srážka, která překračuje 12 mm, což není nic úplně závratného teda. A vzhledem k tomu, že ty erozní nebezpečné srážky se vyskytují v období v letních měsících od června do srpna, tak v tomto období je zásadní, aby právě na těch ohrožených oblastech nebo pozemcích bylo zabezpečeno dostatečný vegetační pokryv, ideálně zapojený porosty nebo nějaký směsky mezi plodin. Tady vpravo dole si můžete všimnout, tam je to procentické zastoupení, kdy se mohou objevit ty erozně nebezpečné deště. A ještě tam teda figuruje i měsíc květen, případně září v menší míře. Nebezpečnou oblast nebo obdobím je taky jaro, teda hlavně když je teda dostatek sněhu. A to teda taky u nás už není zvykem. Důsledky vodní eroze, tak samozřejmě nejvíce dopadají na samotnou půdu, kdy se mění její kvalita a i kvantita. A dále potom to postihuje i všechno, co potom stojí té půdě, potažmo vodě v cestě. Jo, ať už teda pozemky, které jsou přilehlé, nebo vodní toky, případně i vesnice a v případě povodní i města. No, samozřejmě to má velký vliv na samotné porosty, které jsou utlumeny nebo hrozí, nebo vyskytuje se samozřejmě i pokles výnosů. A když se bavím o těch nějakých nejenom opolích, tak ty vodní toky jsou zanášeny. Uvádí se, že kolem 60% smyté ornice právě končí ve vodních tocích, případně nádržích, které jsou potom, jejich kapacita je potom omezována, že jo, a musí se odstěžovat a má to sebou zpěté další náklady. Z této mapičky tak jasně vyplývá, že nejpostiženější oblastí je oblast Jižní Moravy. A potom vzhledem k tomu, že eroze postihujete na 50% našich půd, tak je to vysl, dá se říct, problém celé naší republiky. Jo, přičemž teda ty události se vyskytují různě a záleží teda na osobním postupu, případně na agrochemických opatřeních nebo způsobu založení porostu. Tím, jak zásadně teda ty erodované půdy potom ztrácí svoji schopnost plnit nějaký výnosový výnosy nebo výnosové předpoklady,
tak dokládají tady ty údaje, kdy na všech erodovaných půdách je to znatelný a čím je eroze nebo ta půda erodovaná víc, tak tam je to tomu úměrné. A že se nejedná jenom o ztrátu teda ornice a výnosu, tak má to samozřejmě i finanční stránku. Odhaduje se, že teda erozí ročně ztrácíme 21 milionů tun ornice, což představuje asi pro nějakou větší představu 1,5 milionu naložených nákladních automobilů. A ta cena podle bonity půd, teda, nebo no, tak se je stanovena na přes 4 miliardy korun. Jo. Společně teda potom s nějakýma náhradami škody a škodách na majetku, tak to dosahuje 10 miliard korun, což je teda už znatelné číslo. A hlavně množství ornice, o kterou se ročně připravujeme, tak to. A vzhledem k tomu, jak se počasí vyvíjí a přibývá těch nějakých extrémů, tak je předpoklad, že tady to číslo a množství erozních událostí se bude pouze jenom zvyšovat, pokud teda s tím něco neuděláme. Ještě bych lehce zmínil teda větrnou erozi, což u nás není takový strašák jako vodní, ale u ní je zásadní teda samozřejmě rychlost větru a vlhkost půdy. Jo, nejčastěji se vyskytuje v oblastech, které mají roční úhrn srážek nižší a dává přednost půdám, které jsou lehčí, písčité. Samozřejmě s čím rychlost větru stoupá, tak tím je schopen unášet částice větší a existuje nějaká tabulka, tady se můžeme na ní podívat vpravo dole, která udává podle druhu půdy i kritickou rychlost větru pro ní. Jo, přičemž suchá a vlhká půda je různě náchylná. Tady se ještě můžeme podívat na to, které oblasti jsou nejvíce postiženy. Je to rovněž jižní Morava jako úvodní eroze a potom ještě oblast Polabí. Obě tyto oblasti jsou typické teda na ty s výskytem lehčích písčitých půd. A potom ještě to je často oblast Loumska a Litomyřická, kde jsou teda půdy těžší, ale tam se to hlavně vyskytuje z jara, kde teda jsou suší zimy a i suchá jara. A vlastně výsušné větry si dokáží poradit i s těmi těžšími půdami. A to vlastně tu větrovou erozi může, bo v rámci toho, jak je ten vítr silný, případně ty částice velké, tak se rozlišuje různý pohyb těch jednotlivých částic a klasické takové to prašné bouře, které už teda jsme svědky i v naší republice, bohužel. A to je to, kdy se ty nejmenší částice přesouvají na obrovské vzdálenosti a znečišťují jak ovzduší, tak případně i vodstvo, kam potom sedimentují. A z toho pohledu teda zemědělského, tak tam je zásadní teda poškození porostu už nějakých větších teda, kdy abrazí těchto jemných částic dochází k poškození jejich pletiv a případně to pak může mít vliv na projev nějakých hobových chorob a u vzcházejících porostů může to mít i drastický vliv, třeba u máku nebo i jiných plodin. Když se bavíme o erozi, tak musíme zmínit i zhutnění, který teda má obrovský vliv na samotný vodní a vzdušný režim v půdě. A vlastně takhle tímto ovlivňuje jak retenční schopnost půdy, tak i vlastně úrodnost a to, jak rostliny v té půdě prospívají. Jo? Také rovněž rozdělujeme zhutnění na to, které je přirozené a je dáno hlavně těžkostí půd, jo? Kdy se projevuje hlavně u těch jílovo-hlinitých a jílovitých a potom ještě zhutnění technogenní, které zase vytváříme my lidé. Ale to je dáno hlavně pohybem nebo přejezdy těžkých strojů po polích. A že zhutnění je velký problém, tak to dokládá zase tady ten údaj, který hovoří o tom, že skoro 50% nebo polovina našeho zemědělského půdního fondu je tímto ohrožena. Jak jsem řekl, takže hlavní příčina je teda samozřejmě těžká technika a případně práce za nevhodných vlhkostních podmínek. A v roce to má tak, nebo taky
úbytek organické hmoty, protože čím vyšší obsah organické hmoty v půdě, tak tím je i únosnost půdy vyšší. A potom často se tady už prolínají ty příčiny jako vzniku eroze a to zhutnění jako u toho rozpadu půdní struktury třeba. A když teda stroje vyjíždí na pole v nevhodný čas, kde je teda vlhkostní poměry nejsou ideální, tak to hezky ilustruje tady ta ilustrace, kdy čím je půda vlhčí, tak tím více to zhutnění proniká do hloubky a až 90%. Nebo i ten první, nebo první přest udělá až 90% zhutnění. A to, že jak zhutnění ovlivňuje teda prosperování plodin, tak znázorňuje zase tento graf, jo, kdy ta na dolní části je zobrazen zhutněné půdy to, jak je snížen obsah vody a vlastně i to optimální množství, nebo její pro ten optimální růst rostlin a mnohem dříve nastávají stresové situace a vlastně rostliny se musí potýkat s tímto a nedávají to, produkce potom strádá. Hlavní vliv je to, že mocnost půdního profilu, která je potom přístupná pro kořeny rostliny, je omezená a tím pádem je omezeno i to, kolik živin a vody ty rostliny budou schopny moc přijmout. A v součinnosti s tím, že rostliny, jakmile dojdou na ně, nebo kořeny k nějaké utužené vrstvičce, tak potom vysílí hormonální signály do svého nadzemí a tam dochází k omezení dýchání a růstu. A tady to celé vlastně vytváří to, že dochází k poklesu výnosů, které jsou různé úrovně, jo. Od 10 do 40%, což už je znatelný vliv teda. A samozřejmě utužené potomětí má i vliv na to, kolik se vody zasákne do půdy a i na ty dešťové pasti, jak jsem kozoval dříve. Samozřejmě zásadní vliv má hmotnost stroje, případně i zatížení jednotlivých náprav a tudíž teda používání pásů, dvoj-trojmontáží, flotačních pneumatik, to je z toho konstruktivního řešení a potom samozřejmě dbát na to, abychom na ten pozemky nevyjížděli v tom čase, kdy se nemá. Další řešení může být právě podpora organických hmoty v půdě, ideálně třeba přes meziplodinový porosty, který zůstávají na povrchu a pomáhají nám právě zvyšovat tu únosnost půdy. A samozřejmě potom nějaká organizační teda struktura prací na poli, omezení pojezdů, s tím je teda spjato i šetrnější nebo redukované zpracování půdy, a o který se tady ještě zmíním později. A když se teda budeme bavit už o nějaký řešení eroze, tak úplně zásadní je tedy navrátit půdě schopnost přijímat vodu, kterou teda momentálně naše půdy, nebo aspoň ve velší míře, mají značně omezenou. A to je zpět to, abychom zajistili dobrou strukturnost půdy a zastoupení porovitosti. Jo. A tím, že podpoříme teda, aby byl prostor pro to, aby se půdní agregáty mohly zestabilnit a být soudržné, tak musíme omezit zpracování půdy, protože bez hub tu půdu bohužel nikdy neopravíme. A to, že s půdou každý rok, nebo aspoň v tom klasickém příkladu přípravy, předsežové přípravy hýbáme, tak nedává půdním hubám žádný prostor pro to, aby mohli vlastně projevit to, co projevit můžou. Další věcí je teda i to, jaký vliv porostu nebo krytí teda povrchu půdy na to, kolik je potom ornice odnášeno. Hezky to ilustruje celý ten graf a ta exponenciála, kdy vidíme, že čím je i o trošku větší pokryvnost povrchu půdy, tak to má to znatelný vliv na to, kolik je půdy odnášeno. Jo, tady to hezky to souzní i teda se studiema o přímým setí, no-tillu, případně pásovým zpracování půdy, kdy tady ty dva způsoby zakládání porostů mají se velmi blíží
z pohledu eroze, přirozené erozi půdy a v porovnání s konvenčním zpracováním, buď teda pluhem, orbou nebo diskama, tak mají mnohem lepší i zasakování do infiltrace vody. A často se řeší nějaké následky a ne příčiny. To, že budeme stavět přehrady a případně dělat závlahy, tak to pořád neřeší to, abychom udrželi vodu na polích a na loukách a v krajině. A vlastně z toho budou profitovat jenom betonářské společnosti, ale jako celý národ nebo ta krajina bude pořád trpět. A my potřebujeme nějaké řešení, které se dá teda aplikovat rychleji než nějaká technická, která jsou v podobě různého rozčlenění nebo hlavně při komplexních pozemkových úpravách. Jo? Neříkám to, že nemají na to vliv a jsou určitě vhodná, teda, ale vzhledem k tomu, jak je eroze půdy obrovský problém, tak je potřeba to řešit ideálně v co nejbližším horizontu. A to právě řeší regenerativní zemědělství, potažmo teda přímý setí a omezení zpracování půdy. Ty naše půdy, jak jsem řekl, momentálně máme teda omezený i infiltrační schopnosti, ale ten potenciál tam je obrovský. A to vlastně i tady ten údaj, kdy 1% organické hmoty je schopno zadržet až 180 litrů vody na hektar, nám dává velkou naději a příslib teda do budoucna, že ten stav naší krajiny se dá zlepšit a nemusíme se upínat pouze k nějakým přehradám, který, jak jsem řekl, neřeší příčinu, ale vlastně řeší jenom následky. A teď už se teda dostáváme k tomu, proč se vlastně tady, k tomu regenerativnímu zemědělství. Už jsem trošku nastínil, tak zásadní je zkrátit bezporostní období, kdy na polích nic neroste na nezbytné minimum, ideálně tedy hnedka do strniště sít meziplodinový směsi ideálně, případně i čistosev, pokud s tím nemáme zkušenosti, a případně si hrát i se zbytky, které poskytnými zbytkami, které mají taky velký vliv na to, na déšť a na kinetickou energii deště a vlastně i na to, kolik se půdy splaví dopryč. To přímý setí, který teda regenerativní zemědělství propaguje, má samozřejmě kladný vliv i na tu stabilitu půdních agregátů a půdního mikroživota. Hlavně hub a bakterií, které potom mohou svojí činností vytvářet půdní tmy nebo vlastně biologické látky, které tyto části se drží pohromadě a umožňují tomu, aby nebyly rozplavovány. Další věcí je samozřejmě i vlhkost půdy, kdy teda pokryv půdy brání tomu, aby docházelo k nějakému nadbytečnému výparu a samozřejmě i tady ta biota má mnohem lepší podmínky pro svůj život i rostlinstvo. A tím, že teda bychom nebo aspoň teda navýšili období, kdy na polích něco roste, když to není teda tržní plodina, tak podporujeme i malý vodní cyklus. Dnešní přednášku bych teda ukončil tady tím obrázkem, to je takový klasický obrázek z regenerativního zemědělství, kdy se využívá v tomto případě teda žito jako meziplodina a tento čelně nesený řezací válec vlastně ukončuje jeho porost ve fázi kvetení a vzadu je tažený secí stroj, který rovnou do tohoto porostu zasívá. Často se tam seje kukuřice nebo soja, nebo případně i nějaká zelenina se může sít a tím bych dal prostor teda už na odpověď pro vaše otázky a děkuju za pozornost. Tak my moc taky děkujeme, Marku. Já mám radost, že máme ještě zhruba 20 minut na otázky, takže teďka klidně, kdokoliv máte dotaz, můžete buď přímo se stlumit a položit teda, no právě zapnout mikrofon, pardon, položit dotaz, a nebo je tady taková ručička nahoře v aplikaci, kterou můžete taky využít. Marku, ještě tě poprosím možná o zastavení sdílení obrazovky, protože teďka se tam vidím několikrát. Jo, super, se,
A teda kdokoliv z našich hostů dneska by měl otázku, tak teď je vaše příležitost. Pokud otázky nejsou, tak já se podívám do otázek, které nám přišly ještě před začátkem webináře. V rámci registračního formuláře jsme obdrželi otázku třeba, jak uplatňovat ty principy regenerativního zemědělství, které by právě tu erozi omezovaly i třeba na menším pozemku. Liší se to nějak oproti velké výměře? No, tak tam se to liší asi jenom z pohledu toho, co má člověk k dispozici. Jestli teda se bavíme o nějaký zahradě nebo zahrádce, tak tam asi nepřichází o nějaký stroj nebo... takže tam bych asi doporučil používání třeba mulče, zasekaček, trávu, použít jako nějaký teda tím, čím pokryjeme povrch půdy a do čeho můžeme sejít nebo spíše teda sázet zeleninu. A nemusíme se tolik jako... Pokud máme zkušenosti, jestli máme mezi plodinama nebo tam něco zasívat, ale můžeme, i v tom menším měřítku se může samozřejmě na zahrádce něco zasít, ale pak je problém s tou likvidací, která je při té větší technice jednodušší. No. Rozumím. Takže když si třeba vezmeme ten příklad s tou trávou sekačky, kterou jako věřím, že má každý z nás, tak ten správný postup by byl jak? Předtím, než budu chtít zasít, teda nesorám nebo nezreju tu menší výměru a pokryju ji trávou, nebo zkus prosím ten návod udělat opravdu jak pro někoho, kdo se s tím nikdy nesetkal, jestli můžeš v pár bodech. Jo, tak no, pokud teda máme zahrádku, kde máme teda něco už zasázeno, tak tam a ten pokryv okolo je prázdný nebo holý teda, tak tam je ideální ta rozvrstvit tady ten mulč z té sekačky a vlastně, abychom podpořili to, když nebo takhle, to určitě každý ví, když si zalivá zahrádku, potom je to ušlapaný, když teda se snažíme, aby tam nebyly žádný plevele a potom dochází k tomu i v tom malém míře, no, té erozi nebo nějakému splavování těch půdních částic, takže tady tím buď tam dáte mulč ze sekaček nebo seno a takhle bych to udělal. Až potom zasíjet. Super. Máme tady otázku v chatu, teď nám tam přeskočila další, což je super, tak já je přečtu. Nebudeme vás nutit, abyste tady mluvili nahlas klidně, to za vás takhle budu tlumočit, případně kdo nemáte mikrofon, tak taky můžete využít tady ještě chat napravo. Takže první otázka od pana Lupače. Jsou nějaké delší pokusy s výskytem plevelů? Konkrétně teda se ptá v rámci ekologického zemědělství. Takže jak regenerativní zemědělství zápasí s výskytem plevelů, respektive ekologické zemědělství? Tak. Jo, tak další pokusy jsou bohužel teda ne z naší republiky, ale úplně nejdelší jsou teda Prodale Institute, to je z Ameriky, kde už teda kde používají regenerativní zemědělství i no-till, teda v ekologickém režimu a obecně teda se s plevelama v ekologii dá bojovat pouze jako v konkurenčním boji právě s mezi plodinama, kdy se vytváří ten boj, kdy tam pěstujeme to, co my chceme a omezujeme vlastně tím růst plevelů. Jo. Často tady ten zmíněný Rodal, se to píše teda institut, tak používají právě to prostě právě žita, který potom tak likvidují potom řezcími válcema a na věře tam něco potom sejou. Jo, že případně nějaký směsky, no. Takže to bych možná odkázal se podívat na tuto instituci, která s tím má velký dlouholetý zkušenosti.
Super. Případně mě napadá, že je to docela zajímavé téma. Vidíme, že už od dlouho vzbuzuje spoustu otázek plevely a udržitelné nebo ekologické regenerativní zemědělství, takže plánujeme i na našem blogu na to sepsat nějaký příspěvek, kde bychom to shrnuli a dali třeba tyhle ty odkazy do jednoho článku. Takže určitě sledujte výhledově i náš web carbonek.eu, kde máme blog a budeme toto téma určitě taky ještě dál rozkrývat. Případně je dost možné, že třeba konkrétně těm plevelům se v budoucnu budeme věnovat i v rámci nějakého dalšího webináře. Ještě koukám, že tady je od pana Lupače doplňující dotaz tady k tomu, jestli máme nějaké výsledky z praxe, a teď teda nejenom co se týče plevele, ale i výnosů. A teď teda předpokládám, pane Lupači, že se jedná o regenerativní zemědělství a nějaké jeho výsledky. Zase teda říct, že jako výsledky z naší republiky ještě nemáme, teda nejbližší máme nějaký, jako ze Slovenska teda, kde máme jednu nějakou společnost, kterou spolupracujeme teda, a tam ty výsledky mají docela hezké teda, když se budeme bavit o třeba u zrnové kukuřice, tak tam mají kolem 10 tun z hektaru a myslím, že máku tam měli něco přes tunu. A jinak, co se týče těch ostatních výsledků, hlavně teda z ciziny, tak tam ty výsledky jsou něco nižší než v konvenčním zemědělství, což je logické, jelikož regenerativní zemědělství nepracuje toliko ani s průmyslovými hnojivami a akorát ta nákladnost je tam potom nižší, že jo. Hlavně teda v suchých letech ty výnosy se často nebo jsou často podobné a někdy i překračují výnosy z konvenčních farem. Což je zase dáno tím, že ta půda je zdravější a tím pádem odolnější na tyhle ty výkyvy, jestli se nepletu, že jo? Je to tak. Já bych možná ještě doplnila ohledně třeba toho krásného slovenského příkladu, který vlastně ukazuje regenerativní zemědělství a má tu zkušenost desetiletou, což je v našich podmínkách v podstatě unikátní, tak máme s panem Dohálem natočen podcast, který najdete zase na našem YouTube. Je to hodinový rozhovor, kde on vlastně popisuje, jak se vůbec k regenerativnímu zemědělství rozhodli, co je k tomu motivovalo. Shodou okolností to byla teda, řekněme, nějaká jako potřeba snížit náklady na tu výrobu a popisuje tam vlastně to, jakým způsobem se jim za těch 10 let ta půda proměnila pod rukama a jakým způsobem vlastně teda dneska na tom jsou s těmi výnosy a i tu finanční stránku tam třeba rozkrývá. Takže určitě doporučuji podívat se na ten podcast, najdete ho zase u nás na YouTube kanále, když si zadáte do vyhledávače na YouTube Carbonek, tak vám to tam vyskočí jako jeden z prvních příspěvků. Je to podcast a s panem Dohálem z Krakovan, zemědělského družstva Krakovany. Teď bych se ještě vrátila k dotazu paní Jurové. Ta píše, teď se objevila informace o novém protierozním pravidle na SEO a to omezení výměry na 10 hektarů. Je k tomu již něco konkrétnějšího, například jakým způsobem mají být bloky děleny a podobně? Nevím teda, Marku, jestli to je otázka jako správně mířená na tebe, ale třeba už se k tomu taky nějakým způsobem dostal, tak. No, to bohužel není otázka asi pro mě, no, jako tady to, tak tomu nemám úplně odpověď, teda, no. V řádku, já myslím, paní Jurová snad nebude vadit, my to zkusíme ještě předat kolegyni, která by mohla vědět odpověď a zkusíme vám odpověď na tuto otázku zaslat třeba následně v e-mailu, pokud se nám povede k tomu třeba získat nějaké jako další sdělení. A paní Jurová tu má každopádně ještě jeden dotaz. Dnes se mluví o tom, že na polích chybí orba. Taky víme, že orba je z hlediska živin a tak dále jedním z nejhorších zásahů do půdy. Je na tom stejně i hloubkové kypření podrýváním?
Hloubkový kypření je na tom o něco teda líp než orba, ale pořád je to obrovský zásah teda do půdy a z pohledu teda těch, nebo z pohledu půdní mikrobioty to není nic pozitivního a vlastně dokud teda bude tady to se po, nebo takhle používat, tak tu půdu nikdy nenavrátíme jí ten přirozený potenciál a ani potenciál té spolupráce houba a rostlina. Takže paní Rová má pravdu, že nebo takhle, na polích nechybí orba, na polích přebývá právě zhutnění půdy a chybí ta infiltrační schopnost její. Tak a často se to řeší teda orbou, ale ta pomůže krátkodobě, jo? Že teda navýší skypření půdy a sníží objem hmotnost, ale zároveň má taky, samozřejmě má i pozitivní vlastnosti, že teda pomáhá s bojem proti plevelům a chorobám, ale to, že vede taky zhutnění podhorničí, tak to je její negativní vlastnost. A vlastně je to takový začarovaný kruh, jo, z kterého se nemůžeme vymanit. A jak jsem předeslal v té mojí přednášce, tak orba je vlastně ten základní činitel té eroze. A dokud teda budeme orat nebo i nějak hloubkově kypřit, tak tomu moc nepomůže. No. Ale když už ta půda teda utužená je, tak je určitě vhodný teda jí projet nějakýma kypřičema hloubší podrejt, ale potom jí nechat čas na to, aby zregeneroval ideálně teda nějakým porostem, víceletým, třeba vojtěžky nebo něčeho podobného, abychom pomohli nastartovat a dát čas půdě zregenerovat a hlavně těm mikroorganismům. Moc děkuju. Máme tady další dva dotazy, což si myslím, že možná už budou i poslední. Uvidíme, jak bude dlouhá odpověď. Pan Vítězslav Dostal se ptá, vaše doporučení je tedy nespracovávat půdu nebo jen minimálně? Co je ideální stav a čemu bychom se měli jako snažit přiblížit? Úplně svatý grál regenerativní zemědělství je přímý setí. Takže já bych možná k tomu šel postupnou cestou, jo, že můžeme teda to postupně omezovat a potom si za cíl teda stanovit, že potom postupně přejdeme k tomu přímému setí a za mě teda je doporučení půdu nespracovávat. Prostě co nejmí intenzivně. A je to, Marku, možné u všech druhů plodin? Nebo jsou třeba plodiny, kde jako je jasné, že třeba i bez toho minimálního zpracování se prostě neobejdeme, respektive asi ne každá plodina je pro regenerativní zemědělství vlastně jako vhodná. Mně napadají třeba brambory. Samozřejmě, brambory. Tak každýho hned napadnou brambory, no. Tak z pohledu té naší nebo současně dostupné agrotechniky, tak pro brambory to jako vhodný není, že jo? Nebo vlastně jak se připravuje půda pro jejich setí, nebo sázení teda, pardon, s odkameňováním, no, tak to je v rozporu se vším, o čem jsme dneska mluvili teda. Ale jinak pro ostatní plodiny to je normálně přijatelný a vhodný. Super. Snad jsme tedy odpověděli panu Dostálovi a ještě jeden dotaz tady má pan Tomáš Krajíček. Dobrý den, slyšíme tu o meziplodinách mulči. Dále, že nemáme vlastně ani půdu zpracovávat. Jak je to prosím s používáním statkových hnojiv v regenerativním zemědělství? A jsou v Česku zemědělci, kteří takto dlouhodobě hospodaří? Takže v rámci teda naší republiky a nutné legislativy, kde je ta potřeba zapravit statkový hnojiva do půdy, tak není to potřeba dělat orbou teda, jo, že já vím, že to
Nebo takhle, my se snažíme teda o to, aby byla nějaká možnost i legislativní, kdy by bylo možno statkový hovel nezapravovat, třeba jenom rozházet do porostů mezi plodin. Ale z pohledu teda té současné legislativy, tak to možný není a statkový hovel se musí nějak zapravovat. A to buď teda ideálně, pokud to jsou teda tekutý hnojiva, tak nějakýma aplikátorama do půdy, kdy teda s tou půdou nějak intenzivně nehejbáme a případně teda u hnoje, tak tam bych doporučil nějaký omezený zpracování teda. V tomto případě třeba diskama teda, pokud to samozřejmě jinak nejde a dbát na to, aby to zpracování bylo co nejméně intenzivní pro půdu. A z pohledu teda v Čechách o takové zemědělci momentálně teda nevím. Jo, možná někdo existuje, ale rozhodně nejsme zatím, jsme nenavázali žádný kontakt, takže vám nemůžu dát nějaký příklad. Nicméně pokud někoho takového znáte, tak budeme velmi rádi, pokud nás propojíte. Směrem na západ, když se teda podíváme třeba do Německa, do Rakouska, tak tam takové příklady jsou, Marku. Tam přece jenom mají relativně podobné podmínky, aspoň co se týče jako půdy a tak, od toho fondu. Jsme si blíž, než třeba když se podíváme do Ameriky. Jo, tak určitě, no. Ty příklady jsou... Ty příklady jsou, ale akorát taky s nimi nejsme úplně v kontaktu, ale jsou mnohem blíž teda než někde za oceánem. To máš pravdu, Terka. Takže a tam náhodou bys nevěděl, jakým způsobem nakládají teda s těmi statkovými hnojivy? No, jak jsem zmínil, buď když jsou ty statková hnojiva tekutá, tak jsou zapravovány aplikátorama do půdy přímo, nějaký radličkový třeba. A u těch statkových hnojiv, tak tam někdy dochází k tomu, že jsou aplikovány přímo do porostů mezi plodin. Jo. Takže tam to prostě funguje, jak jsi zmiňoval, že v ideálním případě by to fungovalo i u nás. No, ono se to dá asi udělat taky, jako teda nechci někomu nabízet teda k nějaký ilegální činnosti, teda, ale je možno to asi udělat i u nás. No. Tak, tohle to byl asi poslední dotaz. Jestli ještě někdo máte jakoukoliv otázku, tak můžete buď zapnout mikrofon, vypnout jeho stlumení a zeptat se přímo, nebo ještě stále tady je to okýnko chatu, Marek je určitě ještě posledních pár minut k dispozici, takže jeden dotaz bychom třeba ještě stihli. Nicméně, mezi tím, než třeba nějaký dotaz přijde, tak já vás ještě jednou chci srdečně pozvat na naši konferenci, která proběhne 2. března v Praze. Jmenuje se Živá krajina a nejenom tedy v Praze se konečně potkáme po dlouhé době, ale i online. Takže opět, pokud máte Prahu z ruky nebo se vám nechce cestovat v tomhle období, tak určitě je možné se k nám připojit i online. Odkaz na konferenci sdílím zase ještě jednou tady do chatu. Měl by vám přijít i do e-mailu, kdo odebíráte náš newsletter, tak už jste možná tu informaci zaznamenali. Takže budeme velmi rádi, když se tam s vámi potkáme. Tématem bude regenerativní zemědělství jako celek, takže nejenom třeba ta eroze, ale určitě se budeme bavit třeba i o regenerativní pastvě, nebo i o novinkách, které připravuje Evropská unie v rámci legislativy, potažmo teda, které připravuje naše ministerstvo zemědělství. Budeme tam mít i zemědělce, praktiky, ti, kteří už se nějakým způsobem o regenerativní zemědělství dlouho zajímají, ať už teda třeba v Česku, ale budeme tam mít i toho slovenského hosta, jak jsme říkali, s 10letou praxí, takže ideální případ dozvědět se, jak to ve skutečnosti funguje. Takže ještě jednou velmi rádi vás 2. března uvidíme v Praze osobně anebo online na webových stránkách konference.živakrajina.cz se můžete seznámit s podrobnějším programem a my už se teda budeme těšit na vaši účast tam. Žádný další dotaz tady
asi není. Ještě dám vteřinu možnost, kdyby se někdo chtěl zeptat, zapnout mikrofon. A myslím si, že asi ne. Tak, v tom případě asi moc poděkuju. Koukám, že tam mám ještě reakci od pana Dostála, že si myslí, že rozmetat hnůj bez zapravení je nesmysl. Marku, chceš na tohle nějak reagovat? Myslím, že možná krátkou reakci by si to zasloužilo, aby to nebylo, že utíkáme od problému a to už asi bude úplný závěr našeho webináře. Tam už můžeme narážet na to, jak je to v přírodě, kdy vlastně taky nikdo žádné výkaly nezapravuje. A funguje to, když teda a taky záleží teda, jak ten hnůj je skladovaný. Pokud teda máme nějaká polní hnojiště, kde teda nejsou zastřešená, tak tam už i během toho skladování hnoje dochází k velkému teda úbytku živin a i buď oxidaci nebo i vodou odtejká pryč, že jo, takže no, bylo by to asi na další debatu, ale je to věc názoru, já si myslím, že to, že v regenerativním zemědělství to má svoji cestu. Buď ten hnůj, jak jsem říkal, lehce zapravit, a, nebo případně rozházet do porostu. No. Super. Já moc děkuju, Marku, ještě za tento komentář. Rozhodně si myslím, že je to zajímavé téma, které potom můžeme probrat přesně taky s panem Dohálem na konferenci, protože tam s námi bude celý den a je to přesně muž, který s tímhletím má tu desetiletou zkušenost, takže věřím, že zrovna takhle ta otázka by byla fajn přímo na něj. Případně doporučuji ještě jednou podívat se i na ten podcast, na kterém on tohleto zmiňuje, respektive to, jakým způsobem těch 10 let už takto hospodaří. Takže za nás je to takto vše, Marku, já ještě jednou moc děkuju, že si nám tady nejdřív teoreticky řekl něco o tom, jaký vliv může mít regenerativní zemědělství na erozi a potom teda, že si i reagoval na otázky. Kdyby vás ještě jakákoliv otázka napadla po skončení webináře, určitě neváhejte se nám ozvat. E-mail mě byste všichni měli mít, posílala jsem vám odkazy na přihlášení, takže komu dorazil, kdo tady je, tak logicky mu dorazil, takže mailovou schránku máte, případně najdete na našich webových stránkách. Moc rádi vás tedy uvidíme na příštích akcích. Ještě jednou zvu 2. března na konferenci a děkujeme, že jste si našli čas dneska dopoledne a doufám, že jsme naplnili vaše očekávání. Tak krásný den, děkuju ještě jednou Markovi a všem. Taky děkuju a taky přeji hezký den. Mějte se, naschledanou. Naschledanou.